Trošku poběží. 12. Pojď, pojď! Ruda, Rudo! Okay. Pojď, pojď, pojď! Jedeme, jedeme! Pojď, pojď! Nahrávu se nám může připravit se startovním číslem 44. Slabý Petr, udráhy číslo 1. Se startovním číslem 54. Stafa Jakub, udráhy číslo 2. A se startovním číslem 15. Lubák Tomáš, udráhy číslo 3. Dobrý, Rudo. Jo. Ale jsi už druhý, trouba. Jsi malý.